Valinko, vstávej. Víš, ten barový, to je naše volče. Ďábel se ukázal. No, já jsem si šla ještě lehnout. Bávo, ty jdeš papat? Papat? Řekni papat. Ranní káva před dnešním dlouhým výletem. Malá, opatrně vám. Malá, kočičce se to líbí. Myslíš, že bych chtěla? Valčo, chtěla bys fotku s papouškem? Co to je, Vávo? Co to je? Povídej. Papání. Mňam, mňam, mňam.
A do pusy. člověk takový vejškový porovnání, jak je to celý velikánský oproti té velké lodi. Protože za tou velkou lodí jede mini lodička.
Další jeskyně tady v té skále. Sama, úplně sama, jo? Sama. Tak ukaž, že si máš ještě sílu, když nejsi unavená. Tak, kuka. Ty kráso. Co to máme za Rambo? Rambo! Rambo. Krabička Valinka. Sama, drž se, sama.